No, je docela ostrý, no. Tak, a tady takhle máš sýr, jo? Ano, už ho máš i za nechtama. Tady mám někde sýr. A já mám něco dělat, nebo? Ne, Ty to budeš jí sypat. Ale Majro, běž pryč. A já ji můžu nějak navigovat, nebo nemůžu? Jo, můžeš No, tak, Bacha se jim padá. tak tohle ti nevysvětlím. Obrať rohlíček. No. Bekany. Nevadí, tak stačí nakrmit teďko. To je suchý, ale... Namoč mu to do piva. A to mi to musíš do té údy narvat. No, aspoň půlku rohlíku musíš snít. Já myslím, že bychom mohli zapít třeba nějakým jako mlíčkem. Víš, že mlíko nepiju. No právě. Jo, rohlíček si ještě vezme. Jo, aspoň trošku rohlíčku, hele. Aby to nevyhodil. No to mlíčko do něj musíš nalévat. Hele, jako já bych si třeba možná podržela hlavinku a to mlíčko bych prostě do něj nalila. Chceš, já ti pomůžu. Ber to nosem. Tak můžeme ho přidržet, že jo, aby se moc nedlal. Nedávejte mu to. Počkej, jestli to je mlíko, tak se fakt Nejde ubleju. nějaký dobrovolník, tak mu může Já dát, si klidně tak mu dám. může dát ještě napít tohle. No tak to Nechcete? nechci. Prosím tě, máš v rozkroku stojí. Jak to do něj teče, podívej. To maminka nemůže. Tam není rudlik na to. A teď mlíčko bych si dala, ne? Ano, číšek. Ještě si musíš říhnout. Maminko, umej se ho, má v rozkroku sejra. Když se do mě zde dosklepat, jako. Já už jsem to i vypil. Jo, tak jo. Máme tady výbornou přesní dávku. Tak já jsem teďkom přijde na čas taková jako super přesní dávka, nějaká, myslím, špenátu. S masem, s jehničí. To jsem tím málem snědl, když jsem to viděl. Počkej, to je psi konzerva, ne? Neboj, všechno bude. Neťo, špenát, nechcu. Nepapám špenát. Pepek námořník. Pepíčku, vem si. Připlácni mu to tam. Ukážu, prostě to mělo být další. Mělo, chytaj se. Tak ještě jednou. Ne. Já tě zabiju. Zelenovou zvěřina. Majra, tady. Jak tu špenát. Kravatu umí. Mě volizuje pes trošku. Ale je to příjemné. Já už myslím, že tohle pivo nespolknu. To je hodná žena. Teď se na mě budu podívat, co jsi mě udělal. A ještě jedna věc. Já to vidím, je to pěkné. Já myslím, i když jsi krásnej. My jsme to zase mohli mlíčko. Já myslím, že s mlíčkem bychom to mohli trošku zapít. Ono to je jako... Líž si mu vraž do huby a vypač, pak tam narvi mlíko. Kejrum. Vždy nedáme, to bys oblemce. To mě bejlí. Tak dobrý, trošku mlíčka. No a potom poslední... Co poblej? To ještě nebylo všechno. Zvlášť u vás si myslím, že se může stát, jak máte hodně těch zvířátek, jako jo. Jako miminko třeba a tak jako, fakt jako... Malinko si, já si myslím, že malinko by si malý konzervičky mohl miminko jako dát. Jo?
Máš jedině než Co, nedáš si radši ten špenát? Já tu ten špenát. Ale to mi ten špenát. Už ne. Je. Špenát není. To je jenom o to stejně nesmí rozmatlej mu to po hubě jako všechno, aparáty. Irčo, stejně to smí Jackie, do něj. Malinko. Jackie, necháš to. Já to mám úplně všude. Ale jo, stojí, ne? No pořádně. Jo, Ale to není špatný to maso. ještě jednou mlíčko a myslím, že... Tak dobrý, tak jo, děkujeme. Já myslím, že maminka Se můžeš podívat, co jsi mu provedla. Jo, dobrý!